Kluze, za další videjka a dneska tady další videjko ze Skylandu a dneska, lidi, chci vám ukázat, co jsem si tady hezky, jak jsem si to tady hezky uspořádal. Čuč teda to, lidi, tady jsem to krásně teda dodělal, jak jsem minule vám říkal, že bych to tady nějak, jo, tady je trošičku ještě rozdělaný, tady jsem se nekoukejte a furt nejkupujem Simon is not God, Pharaoh is perfect God. Vyřešte si to sakra mezi sebou boha, nebo vám to tady zničím, a to je jedno. Nicméně, dneska ještě si vám chci ukázat, že jsem si tady dělal takovouhle kaktusovou farmu, jak si jsem tady dělal divné věci s tím pískem, pokud si to pamatujete, vy co jste byli na serveru, tak... Ticho, jo, díky, nicméně, OK, dneska se do toho lidi vrhneme, dneska já bych si chtěl teda udělat teda ten vylepšený cobblestoneový generátor, kvůli tomu, že tenhle ten mě fakt jakože triggeruje, protože permanentně se mi spalují věci a je to hrozně pomalý, ta generace vůbec toho všeho možného a podobně, takže dneska jako já se docela dost těším na to, až si udělám teda ten vylepšený cobblestoneový generátor. A potom uvidíme, jak bude ještě jakoby čas, co a jak bychom jako udělali, ještě mám tady pár jako věcí, co bychom možná mohli udělat. Nicméně, na začátek, my potřebujeme ještě jednu lávu, pokud se ne... Ne, nepotřebujeme lávu, teď jsem si na to uvědomil, my vlastně nepotřebujeme lávu, nám stačí úplně jenom jedna. Takže, co budeme dneska potřebovat, tak je hlavně teda water bucket, který vezmeme. A dáme to teda všechno sem, tu vodu. Lávu bychom možná mohli dát úplně taky totálně někam jinam. Mohl bych tady tím pádem asi udělat i nějaký, no asi něco právě na tu lávu. Dejte mi chvilku, tady uděláme nějaký prostor na lávu jenom, prostě random. Čus, máme ji tady. A tadyhle to celý teda zničíme, jo. Kde mám nějaký krumpáč, mám tady ještě nějaký základní krumpáč, což je fajn, takže teďko tady celý zničíme. Budeme potřebovat hodně koblu, takže asi ryb. Já jsem se ho neudělal. Tak si nějaký koupíme prostě v shopu, hej, prostě kašlem na to. Já jsem jak si teďko na to nemyslel, abych se přiznal. Teďko fakt mi to úplně docvaklo, říkám si, hej, do hájeník, já ten kobl nemám. Jsem to ti totálně vřití, no, nevadí, tak půjdeme na spawn prostě, no. Prostě jdeme na spawn, koupíme si nějaký kobl, třeba dva staky si myslím, že mi maximálně budou stačit. Mám nějaký jídlo, mám tady nějaký jablíčky, takže bych se teoreticky mohl ještě najíst při cestě. A půjdeme to teda celý vytvořit, jsem na to hodně zvědavej, jako jestli se mi to podaří na první pokus, protože tenhle ten cobblestoneový generátor, jak už jsem říkal, dělal jsem ho už v minulém tom Skylandu, ne Skylandu, ve Skyboundech. A počkej, kde je ten kobl? Kobl je tady. No a v podstatě, raz, dva, nice, jdeme jméno is. Mně se tam jako líbil, nevím, jaký tam byl ohledně koho komentáře, ale mně se tam líbil, byl fajnovej, byl dobrý, já jsem tam cobblestone generátor vždycky v podstatě používal, takže... Já si myslím, že to bude fajn, lidi, jo, takže teď to musíme nějak trošičku dát pryč, nebo pryč, dáme, teď to nějak sděláme. A nebo v podstatě ani nemusíme, já bych vlastně ten cobblestoneový generátor měl jakoby takhle, tady, v tomto místě. A jediný, co bychom jako ještě mohli udělat, že bychom si možná udělali ty, že bychom si udělali teda půl bloky, protože já to tady už mám jakoby udělaný z těch půl bloků, takže bychom to tady jako krásně jako dodělali. Právě takhle, čušte, nice. Tady bychom to ještě dodělali, aká to dřevo dáme do háje, to se mi tady jakože nelíbí, to tady jako nechci mít. Já mám sekeru tady, takže to dáme, můžeme to zničit, díky. Je mi v podstatě jedno, jestli jakoby o to dřevo přijdu nebo nepřijdu, protože já teďko toho dřeva mám celkem jakože docela dost, takže jako vůbec by mi nevadilo, kdybych u něj přišel. Ale já jsem teďko tady by the way upozornil Simona na to, že tady v té děuři máme tady toto napsaný a Simon to konečně opravil. Tak to má být, hej, ano. Prej, asi chyba v systému. Asi chyba v systému. Jo, počkej, tam někdo... What? Kdo napsal, že nie? Divné. OK, takže Simon bohužel teďko najednou se prostě tady spavnul a jak si konečně vám jdu opravdu, takže Simon je opravdu bůh, ano. Bůh tohoto serveru. A dobrý, jdeme teda konečně stavět, hej, už tady nebudeme dělat blbosti. Jsem hodně zvědavý, jestli teďko já to dokážu nějak dát dohromady, protože já fakt jako teďko momentálně přemýšlím, jak to jakože bylo, jo. Mám takovej dojem, že tohoto je asi že málo, že to musíme mít asi tady na téhletý lajně. Že tohoto je, jo, tohoto je málo, jo. Takže tohoto já budu muset zničit. Tohoto já zničím a hned to předěláme.
Tady vím, že to musí být takhle vysoký. Sem to má být. Nice. A... Počkat. Sem takhle. Yes. Ještě to akorát těma půl blokama já dodělám. Akorát když mám ty druhý půl bloky tady. Protože, hej, on to dělaný z půl bloku být nemá, že? OK, takhle. Tak, to máme jakože okraj, tohleto, jo? To mám takový menší okraj. V podstatě, tady tyhle ty dva, tyhle ty dva bloky já v podstatě potom můžu jakoby zničit, ale nechávám si je tady, abych jakože tak nějak jakoby věděl. Pak sem, normálně vlezeme. Tady by měl být, myslím, že blok, a tady blok, pokud se nemýlím. Ne, blbost. Ty dva bloky se tady potom budou spavnovat, takže ty tady momentálně takhle nechám. A tady bude blok. V podstatě, a ještě tady by měl být podle mě blok. Pokud se zase nemýlím, ačko vůbec nevím, lidi, hej. Já jen doufám, že to je takhle pravdivý. Protože jestli ne, tak je to totálně v řiti. No, okej, lidi, konečně jsem se tak nějak jakoby v tom zorientoval. Tady a tady v podstatě se budou spawnovat ty bloky, ano. Ale v podstatě tady by měla být teda láva, pokud se nemýlím, tady v tomto místě. Tady bude voda a tady je taky voda, takže teď tady to jako spavnu, ještě aby, jako že tam budou přesně ty bloky. A ještě dejte mi chvilku, tady teda hodíme potom lávu teda vejš, jo, až to bude. Tady teda vzadu by mě, podle mě nemělo být snad nic, pokud se nevíte, možná to tam budu normálně placeovat už těma normálníma blokama, protože mu to je stejně úplně jedno. Jo, dobrý. A takže nějak to takhle uděláme. A já tady mám nějaký obrázek, víte, jako abych se v tom orientoval, protože je to občas složitý, no. Tak, teďko jsem si to tak nějak dodělal, takže já doufám, že to teďko bude celkem v pohodě. Vezmu si teda vodu, tu placeneme teda nahoru, když já to tady říkám takhle zničil, abych se mohl dostat nahoru. Vodu dáme sem, druhou dáme úplně totálně na druhou stranu, což je teda tady, a lávu vezmem. A dáme jí, jeda, wait for it, dáme jí sem. No a podle mě mělo by to teďko start fungovat, takže jdeme to otestovat schválně, lidi. Jedno, nice, funguje to, teďko druhej. A v podstatě je dobrý to, že v podstatě ten blok, jakmile prostě spadne do té vody, tak měl by se jakoby prostě odplout k vám a ne do té lávy by měl spadnout. No konečně jsem to sebral, díky bohu. Víte to, že prostě v podstatě padá to na vás a ne jako do té lávy. Sice občas se stane, že v podstatě ono to spadne do té lávy, ale je tady menší procento, že by to teda mělo padat do toho, což je prostě super. Takže jo, díky bohu, konečně mám teda pořádnej, jo, takže tady to musí být, takže nevadí. Konečně mám pořádnej cobble generátor, který si samozřejmě potom můžu nějak ještě doladit, aby vypadal hezčejc, ale prostě je superovej, který jako já ho mám fakt rád. Možná ho potom akorát jenom přesunu někam jinam, aby ho neměl jako přímo tady, kde bych já teda chtěl potom dělat teda nějaký ten baráček, jak jsem vám jakoby minule říkal, že bychom si možná nějaký tady potom udělali, ale někam bych ho třeba jenom přesunul, třeba jenom kousek dál, abych ho fakt neměl vedle baráku. Zatím ho máme tady, v pozadí videjka bych ho potom třeba někam jakoby přeplejsoval, takže ještě uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, já tady teda zkusím tady ten strom, který mi tady teda jakože nějak v vozovkách jako vadí, že bych aspoň mohl mít nějaký dřevo, což by mohlo být fajn, super. Tak, dřevo bychom tady mohli dát do té čestky, super. Tady máme další strom, koukám, takže ten rovnou taky zkusíme. A další věc, co bych teda chtěl udělat, je to, že jsem si chtěl tady trošičku osvětlit jakoby ten můj plac, protože já momentálně, ještě jsem hodím tady strom, díky, protože já jaksi to, mám tady prostě málo světla, sice se mi teda monstra tady nespavnujou, ale tady na tomhle tom se mi spavnujou, jo, ale jako jo, nemusím to tady osvětlovat, nemusím, ale já bych se asi chtěl, anebo víte co, uděláme to možná jednodušeji, já bych možná tady tohoto mohl chce jí zničit. A ty monstra se mi tady nebudou spawnovat vůbec. Uvidíme. Možná asi jo, protože bude to jednodušší. Akorát počkejte, já si tady teda udělám teda ty sleby. Bude to zároveň i jednodušší v tom, že já v podstatě, jakož mám teď ten udělaný nový cobble generátor, tak můžu v podstatě dělat víc toho koblu. Bude to pro mě jednodušší. Takže nebude to prostě pro mě takový problém. Takže díky bohu za to, no. Tak, teďko všechno tady teda zkosím.
Jinak by the way, jak možná momentálně vidíte, zatím teda furt nemám žádný iron. Já mám největší problém v tom, že když já mám ten cobble generátor, tak v podstatě tam se vám můžou spawnovat jakoby sem tam prostě třeba nějaký zajímavý normální jakoby orečka, jo, což je super. Ale mně se tam zatím teda nespawnulo žádný normální, zatím se mi tam spawnul jeden diamant, to vám teda tady normálně řeknu. A pak se mi tam spavnul několikrát gold, což je pro mě teda jakože takový bezvýznamný z toho důvodu, že jako co já sakra mám dělat s goldem, jak ho mám vykopat, když nemám podělaný iron, že jo. Takže jo, bohužel jsem teda jako zatím se k ničemu nedostal, jenom jsem teda měl tohleto, no, takže pokusím se si udělat potom ironové věci, teda až potom, co jako se mi tady nějaký ten iron jaksi jako vyklube. Teďko mám v podstatě dvojnásobnou šanci u toho cobblestoneového generátoru, jakože se mi tam spavne nějaká jako jiná věc lepší, takže uvidíme, jak to dopadne, jsem hodně na to zvědavý. Já koukám, že tady už mi teda vyrostla nějaká ta, vyrostla mi tady mrkvička, takže top, rovnou bych ji tady mohl tím pádem zasadit znova. Super, jsem rád, popravdě. Dobrý, tady to bychom takhle měli. Ještě bych měl teda akorát někde sebrat měl bych tady někde sebrat brambory, abych je u toho zasadil a potom i ty melounové sídy, jako jo, a to jsem říkal už minule, že ty melounové sídy jsem jaksi prostě ztratil. Nevadí. Ok, no. A kouknu se na challenge, protože ty challenge, vím, že už bych je měl mít skoro za chvilku všechny hotový, krom tady těch dvou, to nejá dlouho, zvlášť ten builder, když mám mít teda level 10 ostrova, já furt padám, takže to ztrácím ty body, to je hrozný. A nevadí. Ok, Glassmaker, ten jsem chtěl dneska udělat z toho důvodu, že už toho skla mám celkem dost, mám 4 u sebe a pak jsem si tady dal, no a tam asi použiju ten charcoal k tomu. Nevadí. 12 sendů lidi, jo. Potřebujeme 12 sendů udělat, takže dáme to sem. Jo a počkat, já tady mám vlastně kaktus green. Já jsem si v podstatě tady voden dal, no mám 33 toho kaktus greenu. Kolik já potřebuju to kaktus greenu, abych toto splnil? 32. OK, mám o 33, nice, takže můžeme to splnit, pecka. Co za to získáme? Birch sapling, to je pecka, tak si tady místo jednoho, tady normálního oakwoodovýho saplingu dáme birch. To by mohlo být fajn, ne? Takže si dáme tohleto, splníme si to a dáme si ten birch sapling místo nějakého jiného, třeba místo tohohle si to dáme, jo? Nice. Tak, to bychom měli. Tady máme teda glass, kolik ho potřebuji, myslím, že 16. Takže to za chviličku podle mě se nebudeme mít, už mám 12. Ještě mám kousíček a budeme to mít hotový. Jsem docela jakože rád, že budeme mít další takovýhle questík. Tady koukám, že už mi se mi za chviličku, no, už se mi za chvilku vyroste do nejvyšší vejšky ten kaktus. Takže to bude taky zajímavý potom, tohoto seberu. A poslední glass, dobrý, takže jo, splníme teda ten glass, to je poslední, získáme z toho zase ty pumpkin seedy. Takže to bude fajn, tohoto jsme tím pádem úplně splnili, tohoto ještě nemáme splněný, jenom potřebujeme na to teda udělat ten chleba, 16 chlebů, teoreticky možná bych to mohl udělat, kolik já mám, mám 2 a 11, no tak to asi neudělám, počkat, já kolik z toho vykraftím chleba, nebo možná bychom to mohli udělat, hej, čuština to, máme tady z toho teda 4 chleby. To bychom možná mohli udělat, jelikož já mám teda dost těch kostí. A dost toho bone meal, takže hej, ok, lidi, uděláme to, jo, uděláme to ještě teďko momentálně, když teda momentálně teďko nemáme jakože tak nějak kus minus co dělat, že? Nebo ne, že dělat, jakoby, ale jako jo, je to tam, protože v podstatě teďko, jakoby si říkám, co bychom ještě mohli dneska udělat, tak aspoň uděláme tady tuhle tu věcičku. Tak, to bychom měli, ještě tady jednou můžu takhle kliknout a teďko to jenom tady celý zničím, mám z toho aspoň nějaký seedy, že jo? Což bude, pecka, máme 17 wheatů a 25 semínek, takže to teďko hezky takhle naplentuju. Super, kouknu se, kolik teda můžu udělat těch chlebů. Mám teda 4, potřebuji jich 16. Udělat akorát 5, takže jich máme 9, no, pecka, no, to se mi teda jako moc nelíbí, no. Takže ještě abychom to tak udělali jednou. A potom teda bychom to možná mohli odevzdat, takže no, hele, toho bone meal mám teda jako dost, takže je to v pohodě. No má to tady uděláme a uvidíme, jak to dopadne, hej, jo, prostě, ou, oh, počkej, i když ten bone meal mi teda ztraceně ubejvá, i když teda udělal jsem to teda jen tak, takže jsem rád, že jsem to teda stihnul. Tak, mám 18 wheatů, to je docela fajn, toto já tady teda hodím.
Nevím, jestli jsem udělal ten quest s těma sazenicema, rovnou zjistím. Jo, já už mám celý hotovej, tak nevadí, protože já bych to ještě tak mohl aspoň za chvilku možná splnit, ale... No, vlastně ne, mám 18, jenom nevadí. OK, tak to sem tady hodím. Patn, to si děláš legraci, vážně potřebuji ještě jeden chleba. Je hrozný. Takže potřebuji udělat teda tři wheaty. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, tak máme to, nice. Šup, jo, no to tady dávat nebudu. ten žebřík, ten fakt tady dávat nebudem. Tak, uděláme poslední wheat, poslední chleba, Cčko, splněno a máme teda melounový síry, pecka, ty já si jdu teda uložit. Ještě bych je ztratil a byl bych v hajzlu total. A pumpkinový sídy mám, takže ty si tady dáme k tomu, ok, já si možná vytáhnu a dáme si tady k tomu, jo. Možná by to mohlo být takhle fajn, nice. Tak, to bychom jaký měli a ještě si myslím, že místo jednoho stromu tady tohodle, já bych mohl dát teda jungle sapling, aby jsme tady taky tady samozřejmě mohli právě pěstovat tyhle ty jungle stromy, to by mohlo být taky docela fajn. No, ty kráso, hej, udělali jsme to dneska docela dost, co ještě bychom možná mohli udělat? Tohleto, zase s tím kaktusem, to teďko dělat asi jakože nebudu, když teďko jsem ho splnil, to když tak potom. Tohleto už máme, tohle máme, tenhle ten už máme z poloviny. Paper maker, to nemáme vůbec, vytvoř 16 stran papíru. Počkej, kolik já ho mám? Kolik já mám těho sugar cane? Už 9 jenom, nebo počkat, 13. Kolik já v podstatě potřebuju, abych to mohl udělat? Počkej, ty mohli tak obráceně, co? Jo. Oh, počkej, a možná bychom to možná mohli splnit. Raz, dva, ok, a ještě jednou, nice, 4. Pecka, mám ho 12, možná to už stačí, ne, 16 stran, ok, tam mám další, koukám ještě ten sugar cane, tak dá asi nic, to asi jen tak nesplníme. Jakoby nechci si kupovat právě ty další sugar cane, jakože bych prostě si to koupil a splnil, to fakt jako nechci, chci to prostě plnit tyhle ty questy tím stylem, jakože prostě hej, já jsem si fakt jako nafarmil ty věci. A ne, nebudu si brát od vás věci, fakt ne. Říkám to v každém videjku, já vím. No, takže tak. To bychom teda měli z poloviny, to uděláme když tak asi příště, nebo já si to udělám v pozadí videjka. Cobble maker to udělám asi fakt v pozadí, protože nebudu tady prostě dělat ve videu 100x64 koblu, fakt ne. A tohle to už máme taky. No a pak už jenom tyhle ty dvě, no, to bude ještě na dlouho. Ok, aby se ještě neřekl, tak mě ještě napadlo to, že bychom tady možná mohli dodělat tady tuhle moji komůrku. Takže já to tady jenom takhle jakože zadělám, aby se jako fakt neřeklo. A možná bychom to tady mohli nějak osvětlit, protože nechci, aby se mi tady fakt spavnovaly nějaký příšery. Proto jsem si taky tady dělal ten charcoal, kvůli tomu, že jsem si myslel, že bychom možná mohli právě osvětlovat, ale nakonec jsem si říkal, hej, to je zbytečný stejně. Tak. Šup, máme tady nějaký torčky základní, takže super, ty torčky, já bych je dal, ty krásy, tady toto mi tady docela vadí, takže já tohoto ještě dám pryč. A abych měl tady krásně jakože prostor, pecka, sice stejně já tady tohoto zónu, to je ten můj takovýhle, jak to říct, takovýhle sklep, to moje sklepení tady, tak já to stejně budu asi ještě někdy rozšiřovat potom, tady dáme si krásně tohleto. Sem bychom si potom mohli dát nějaký čestky a podobně, že bych si to možná mohl do příště třeba přesunout ty česky, co mám tady a i ty pece. Ty pece bych si možná nechal asi venku z toho důvodu, že abych furt nechodil dolů a nahoru furt, víte co, prostě bylo by to otravný. No a tadyhle ten cobblestone maker, já ho asi, no cobblestone generátor, já ho asi do příště taky i přesunu. Aby to nebylo tady, jenom jsme si ukázali na videjku, jak bude vypadat a já ho asi přesunu třeba tím a tím směrem někam třeba tady do této strany, abych tady měl prostě víc prostoru, jo. A nějak to prostě vytvoříme. No a příště, lidi, já myslím, že bychom možná mohli udělat nějakou tree farmu, něco většího, protože tady to mít takhle jako u těch čestek všeho možného se mi moc jako taky nelíbí. Chci tady mít víc prostoru, koukám, že už mi vyrost další strom. A prostě nějak to vytvoříme, no. Nějak to vymyslíme, bude to fajn a věřím v to, že už konečně od příště budeme mít větší ostrov a mohli bychom tím pádem být už konečně v plusových bodech v tom island levelu, jo, takže uvidíme, jak to dopadne, fakt se na to těším, fakt jako doufám, že už budu konečně v plusových bodech do příště, uvidíme. Ok lidi, to bude všechno, my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu, dalšího partu ze Skylandu a uvidíme se, mějte se, čus.